Tak tohle to je jedno z nejnebezpečnějších míst této rally. GPSka tady nefungovala, všichni se začali otáčet na křižovatce a teďka jedou v nehorázném prachu na cestě úzký asi 4 metry, jedou auta proti sobě. Může to být hrozně nebezpečný. I Kamazy tady bloudějí, Kamaz se vrací zpátky. Tohle taky není dobrá cesta. Vypadá to, že Kamaz si našel svou cestu, vzal to přes pole, přes nějakou cestičku. Co vidíte, to vypadá tak, když zřejmě tady není GPS signál a všichni jsou totálně zmatený, neví kudy, roadbook zřejmě nesedí, my jsme tady mimochodem zabloudili taky, ale musí, já se jim snažím poradit, protože musí se dostat nějakým tímhle způsobem, jede sem další auto, tak pokusím se mu taky poradit. Hej, jsem z Kamaz, jsem z Kamaz, go there, no back, ale hej, there on right, this alley. Doufám, že jsem ho navedl dobře, ale je to tady fakt dneska baso. Sice nic nevyfotím, no ale uvidíme. Thank you.